Základní umělecká škola v Brandýse nad Labem Staré Boleslavi představuje na Brandýském zámku v takzvané Rudolfince práce svých žáků v keramickém a výtvarném oboru. Rudolfinka je 80 metrů dlouhá chodba přes zámecký příkop, kterou císař Rudolf II. Chodil ze zámku do svých zahrad a údajně také za krásnou mlynářkou. Tak to je ta chodba. Je to moc hezky připravené a velkou škodou je, že u vchodu do zámku není žádná upoutávka na tuto výstavu. Jsme tady totiž úplně sami. Většina autorů je mě povědomá podle jmén. Jsou to totiž spolužáci i mých vnoučat už od školky. Ze návštěv je napsáno krásná výstava Prouzovi, tak ty znám taky. Slečna Kastelánka to za náma zase zamyká, šla s náma a i když v Rudolfince nemrzne, tak tam bylo dost zima. Jinak tady už je plus 15 stupňů, ale venku je minus 8. Tak stálo to za to. Nelitujeme, že jsme sem šli. No, dobrý. Tak to byl takový bonus. Poplácat milenku císaře Rudolfa II. Po zadku.